Zdravím všechny diváky, vítejte po prázdninové pauze u dalšího dílu, konkrétně u prvního dílu druhé série našeho herního pořadu serveru Game Section. A jak jste si mohli povšimnout, jsou zpět i vaše oblíbené tváře, lépe řečeno Erik.cz. Amen. Tak a hned pro začátek je mi velikou ctí v našem novém studiu, jak jste si mohli povšimnout, přivítat i našeho hosta, který měl tu možnost vystupovat v našem pořadu, lépe řečeno v jeho první sérii. A není jim nikdo jiný než Fimlar. Já vás zdravím. Tak Fimlare, my ti děkujeme, že jsi udělal čas, že jsi zase přišel. A no, za to, že jsi přišel, tu máme pro tebe malý dárek. Já se tady nahnu za naše kouzelné... Co? Za náš kouzelný gauč? Za náš kouzelný gauč a je to tričko Game Section. Které je originální, je vyrobené několik kusů. To je super. A jistě si jste natěšený jako diváci, na co se můžeme těšit v tomhle díle, takže no Mete. Tak to je jasný. Tak, jaký zvykem připravili jsme si pro vás? Moc recenzí, kotel novinek a nějaké ty speciality, kterými to tu oživíme. No, takže my to nebudeme zdržovat a jdeme na to. Bylo nebylo, za sedmero budovami vznikl gang svatých ze třetí ulice. Šéf gangu byl velice odhodlaný a pro gang udělal cokoliv. Postupem času se svati rozrůstali po celém městě, až ho nakonec celé ovládli. Prodávali vlastní trička, energy drinky a dokonce na konci třetího dílu Saints Row natočili film. Ale koho by to napadlo, že v následujícím díle se svati posunou až do Bílého domu. Ale nebojte se, že se z mega šílené akční hry stane nudná politická hra, kde budete sedět a vyplňovat nějaké nudné papíry. Podle mě je Saints Row každým dílem více šílenější a šílenější. A čtvrtý díl není žádná výjimka. Zmocníte se role prezidenta Spojených států amerických a k tomu budete muset čelit hrozbě útoku našich milujících přátel z vesmíru, kteří se rozhodli trošku poškádlit lidstvo. Jako akční prezident Spojených států se budete snažit zabránit útoku pomocí velkého děla na dvorku Bílého domu, ale bohužel ultra šílené dělo nebude stačit a vy se tak ocitáte v zajetí mimozemských ziniaků, kteří vás trčí do simulace, ze které se budete chtít logicky dostat ven a nakopat jim ty jejich slizké však vy víte co, ale vše se příšerně zkomplikuje. Jak? A proto se budete chtít pomstit velmi pomalou a bolestivou smrti ziniaků. Do hry přibyla spousta novinek. Hned první se nedá přehlídnout. Superschopnosti. Ano, je tomu tak. Svoji postavu si budete moci vylepšovat i po téhle stránce. A to tak, že budete sbírat různě po městě modré skilly, za které si budete moci danou schopnost vylepšit. Například tu máme fireball, zmrazení, rychlý sprint, skákání, telekineze, lítání a mnoho dalších věcí. Vývojáři se snažili hru zjednodušit a zrychlit. Například si můžete všimnout kontaktu v mobilu, přes který si zařídíte dovoz vašeho auta, ale nyní díky simulaci se vám auto portne k vám zajímavým způsobem a nemusíte čekat, než vám ho ta hloupá AI doveze. Opět zde nemůže chybět šílený šatník, ve kterém si doopravdy můžete postavu přizpůsobit k vlastnímu stylu. Dokonce se zde můžete oblézt do čtverečkovaného minera z Minecraftu. Samozřejmě zde nemůže chybět také propracovaná plastická operace vaší postavy, tuning out a nově si zde můžete přizpůsobit i zbraně k vašemu stylu. Grafický kabátek se od předchozího dílu skoro vůbec nezměnil, ale zase se hra lépe optimalizovala. Což znamená, pokud jste rozjeli třetí díl na medium, tak nyní si můžete troufnout na hide detaily. Hratelnost hry na tom také není zrovna nejlépe, protože se příchodem hodně schopností nebudete stíhat přepínat mezi všemi vymoženostmi Saints Row 4. Nesmí zde chybět ani co-op, ve kterém si můžete celou hru projít se svým kamarádem či kamarádkou. Hru bude doprovázet spousta vtipných hlášek, které dokážou opravdu rozesmát, ale co do smíchu není i je Steelport, který se v podstatě vůbec nezměnil. Steelport je město, ve kterém jste řádili v Saints Row 3 a budete i v Saints Row 4. Takže pokud znáte Steelport naspaměť ze třetího dílu, ve čtvrtém budete hned vědět, kde co je a to někoho velice omrzí. Saints Row 4 mi spíše připadá jako DLC pro třetí díl, ale na druhou stranu těch novinek a vylepšení je zde tolik, že tomu dali číslovku 4. Superschopnosti hodně hru opepřili a oživili, ale tenhle názor nemusí mít každý.
protože všichni nemusí mít zrovna moc v oblibě futuristické zbraně a velikou dávku šílenství. I přes některé malé či velké detaily se čtvrtý díl povedl a získává 8 bodů z 10. Komu se nelíbí futuristický styl hry, může si tedy odečíst jeden bodík z hodnocení. Tak a jak jste mohli vidět, toto byla recenze na nejnovější díl ze série Saints Row. Pánové, jaký je váš názor na tuto hru, nebo celkově na tuto sérii? Já jsem bohužel čtyřku neměl možnost hrát, takže nemůžu posoudit na vlastní kůži. Tyme? No, vzhledem k tomu, že já jsem hrál Saints Row 3, která mě teda musím říct zbavila, nemusel jsem ničeho přemýšlet, prostě jsem chodil, zabíjel tank, to bylo sranda, tank mě bavil hodně, jako to se ničilo všechno. A ta čtyřka víceméně byla ve stejném duchu, nemám jí koupenou nebo něco, ale myslím si, že kdo je toho fanoušek, tak určitě nebude zklamaný. To mi se líbí ty super schopnosti, nebo je to takový opepření? No je to, jak jsme slyšeli v recenzi, je to opepřený a jak jsme se shodli před chvíli, je to takové šílenější GTA. No tak samozřejmě děláš si z toho srandu, že jo, je to parodie na GTAčko, popřípadě na prototyp, že jo, prototype. Respektive, takže jako to si myslím, že nedělají vůbec špatně. To je to samé, jako třeba bylo Far Cry, jak vyšlo to DLCčko. Blood Dragon. Tak, to je taky, že jo, parodie na to, tak je takový to retro. Takže jako určitě si myslím, že neudělali chybu. Asi ne, no. A my tu máme hned první specialitu, kterou je tato krabička. A je to pohybový senzor Leap Motion. Ano, tato miniaturní krabička slouží vlastně k velmi přesnému snímání pohybu prstů, ruky nebo tak všeobecně. Koho tenhle kousek hardwareu zajímá, najde recenzi na našem webu gamesection.cz, ale otázka není, co to je, ale proč to tu vlastně s námi je? No, díky této krabičce budeme hrát hru, kterou nemusím snad představovat, je to Fruit Ninja. Já ji znám. Já taky. A kdo by ji neznal? Tak, nahrajeme co nejvyšší skóre. A vlastně naše nejvyšší skóre, jak jsem řekl, se bude zapisovat na naši virtuální tabuli, kde vlastně všichni naši hosté budou moci soutěžit s námi anebo s dalšími hosty. Mm-hmm. Takže já bych to asi nezdržel a pustíte se do toho, pustíme, protože se hrozně těším, až vás porazím. Jdeme na to. Jdeme do toho. Eddie, ty jsi strašný prase. To nedá, ale musíme ho překonat, to budeme v pohodě. Hodně štěstí. Máš prostě kvěza, ne? Jo, bomba! No, jedný vem! Ohada. Oooo, to je hnusný! Ale jste štěda. Ještě Mars nebude zkusit. Já nechci, já to vidím, já budu lama. Tak jako obory. Ček, budu prostě být. Tak to je fakt, ty umři. Opět to se střílel asi naprosto. Unlock new background, woohoo! Ne, bomba! Ne, ale mám nový background! Jsi trefil to jabko, ani nevíš, že tam bylo. Jo, no, tam byla bomba, až bych byl v řitě. Protože tohle je divný. To byla asi ta nejlepší, co smokný. Čtyři v řadě, ještě s nějakým kombem. Pojď. Pěti kombo. Starfruit, jo, zase jsem vítěz. A bomba teď zase. Ticho buď, nekaž mě to. A máš to. To si byl hrdě, ne? Ne! 108! To jsme dobrý. Já budu tady psát nějaký Discord teda. Hele, bonus Starfruit, ty já jsem tak dobrý, ne? Hele, mimochodem, ta další bomba, co tam přijde, tak říkala, že jsi tlustej. Co? Která? Na co přijede ta bomba? Teď! Nezapomení teď, ty. Okay. No, zabij! Ne, já odpustím jí. Jo, odpustím. Ale ona to všude rozkecala. Ne! Asko! Matěj, jaký se zlepšuje. Ne! Jsi tlustej!
Světlosté! O, kanoný rung! Mete, to nestíháš, konec! Sakra práce, ale já tam mám dvakrát, třikrát víc bomb než vy! Mimochodem, měl jsem víc. Že jsem hodnej a nejlepší. To bylo hnusný! To bylo dobrý, ale. Dělej! Hoď mi něco hezký. Ananas! Unlocked! New blade! Já vždycky něco tyhle odemknu, ne? Já jsem tak dobrý. Ne. A to jsem tu ještě netrefil pořádně. No, 27 dobrý. Protože mě tam nepřilítlo to ovoce jako zelený. Hele, jeden, druhej. Držu bo. A třetí teď a pojď mi. A bomba. Teď třetí bomba, no máš ji dáma. To je hnusný! Provokace. Jo, new background! Já on furt fakt něco odemíká. To on překoná si best? Ne, to by musel dát ještě 11, to nedá sledy. No, já si myslím, že k tomu má blízko. Je pravda, nedal to, dal víc. To je bomba! 170. Nový score? Ale pozor, ale třikrát jsem něco vodem. A nový high score máš. Ty vole, jsem prostě dobrý. No nic no, tak já to asi přenechám těm míň jakoby znalým a dobrým. Když to neplatí, jemu to nadržuje, mu to dává kritiky, ty jo. Jo, tak mimochodem, dej mu tam 37, ale. A já bych teďkom pustil Eddieho, protože teďkon je určitě plný energie. Uj! Tyjo, ty jsi to trefil? Divný, viď, já se zachytím. Viděl jsi to, mu to dalo 4 kritiky, ty vado, a hned je první, ty jo. No proto já jsem poslední, protože... Eddie 49! Piš mu to tam! Já bych prvníma dvouma svýma skórema nepřekonal tvůj první. To je hovadina, ale je to sranda. Už u toho vládáš prstem. No právě. A ještě u toho vypadáš jak blbec. Jasně, ale fakt je to ujemný. Ještě jak se na to soustříš. No. Ty jsi slina, ty jo. Mimochodem, utek ti banán. A nemyslím to dvojsmyslně. Hej. Oh, hezky. Sakra. No ale prdí do toho ovoce drsně. Vem si kolik prachů už tom, do toho... No! Já jsem se tak bál o svoje skóre! Tak jsem se moc bál! 125, napiš mi tam 125. Napiš si to tam. Jasná, napíšu to. To nemá smysl, tam nepiš tyhle malý skóre. Já píšu to. 25. Jo, hele, mimochodem, až ta bude bomba, když do ní sekneš, tak budeš hrát znovu a rychlejš. Víš, jak... to nechci, bo. Takhle je to dost pomalu. No, sekni! Ne. Dobrý, bomba, dělej! Jo, vede si dobře. Dělej! Sekej, pořádně rychle! Dělej! Jste kokos! Taky dobrý! 17 je málo. Jako promiň, ale 29 je víc než 17. Ale pozor, teď dává svůj osobní rekord. A bacha, a už to padá, a ne, zrovna mi do toho kecá. A bacha, zrovna mu spad ananas. Tyjo. Jak to udělám? On to přeškrt, ty vole. Tu bombu úplně sejmu. Nekecejte mi do hraní, vole. To chci slow motion. Ale 95 je parádní skóre. Osobní rekord. 95. Jseš docela bída za tím, ale. 95, já jsem hrdej na to skóre. Ale všimli jste si, zatím jedinej já odevírám. Já zatím jedinej odevírám nějaký bonusy, jo. Jo, mám spousty bodů, jo. Kušo, já jsem ti taky do tebe nedrkám. Já do tebe nedrkám. Ale on do mě drká. Kecal jsi mi do toho. Tak kecej, ale nedrkej. Já jsem tady odevíral opět. Máme novej meč, ty vado. Zej. No jasně, a pak samý bomby. Jsem ukol stovky hořečky. Uj, oj. Ty vado, dobře. Oj, oj. Hej, to je hajzl. Opovaž se. Ne, já jsem nedal. Opovaž se.
Tak je to 50, jako my si dáte, docela bylo snad. Hej, my o pozadí. Hele, my o vlku a background tady. To nejde. Jak se udělal? Nevím, ale bylo to štěstí. Spíš cheaty. Citron! Hele, Eli, dobře. Ne! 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 Sakra, budu tě muset překonat, no, co se dá dělat? Já ještě neskončil, ještě mám 3 životy, jo. A musím... Jo, mimochodem, Eddie to měl doma, se Ultimate Ninja! Jsem Ultimate Fruit Ninja. Teď vás můžu nechat hrát. Tak jo, tak mete, jdi na to. Já myslím, že ty. Ne, teď meta, já potřebuju trošku pozbudit. Však vlastně... No, ještě si pohladil! Mála! Jsi chtěl useknout ten knoc, že jo? Ne, už. Ne, ale možná to jde, já to zkusím pak. Já myslím, že master je tady jasný. Děkuju. Já myslel, že ho netrefí, tyjo. Já viděl jsi to, start fruit. To jo, taky jsme jediný dva, ale mě už to padlo dvakrát, víš, ten start fruit, naštěstí. Sekni, to jestli dáš aspoň na té stovku. Byl moc línej. Čekaj! Honě! Takhle dvouma prstama dělej, vole! 89 a meč skončil. Jo. Fimi, předávám ti to. Děkuji ti. Já myslím, že už je to... Jak je moje best score? To je 95. Ani stovku jsi nedal, no, tak ty budeš hodně nízko pak. Stovka. Jdu na to. Jseš moc zlý. Ananas! Já se tady na tom vyžívám a utek mi ananas, ty. Teď si jaký pěkně pohladil, já jsem mi spíš oholil. Ještě. Vím, co dělám. A teď. Mač. Jak to jede? Dvou prstáčů. Dobře, dobrý, jo. 33. Jo, já vám dám, ty vole. Bomba, to si, co to? Wow, mocný prst. Wow. Ne, to prčic. To je mazec. Já myslím, že ještě máš co dělat. Mám, no. A to mi tam vždycky lítá strašně moc toho ovoce. To je ono? Ne. O bomby ty, co mi. Wow. On to má dvakrát, není fér. 43! Můj rekord je v ohrožení docela hodně. Ne! Yes! Proč tam nalítla ta bomba? 199. Napiš to tam. Aha. No, to je můj rekord. Jo. Jo, no vidíš, tak to je v pohodě. Tak pánu, já vám blahopřeju. Ještě ne, ještě jednou hraje Fimlar. Pak ty ještě dvakrát, ne? Já ještě dvakrát, no. A já už mám jako všechno odehraný. Jo, ty už máš všechno odehraný. Ty vado, ale to mě štvalo, ty vado. Blbá bomba. To naštve, ale 199. 150, jo. Pojď, bomba. Ne, nebuď škodolibej, Nebo budu taky. Ty jsi byl? Jo, byl, no. stih. Ne, to je dobře, žádný furt, bapa. No proč jste škoda? To nesmíš jako ono, správný mistrovství nejdá co nejvíc bodu, správný mistrovství je vědět, kdy skončí. No, teď je to v háji. Jak to, že on tam má druhou? Protože jsem moc dobrý. A 200, ty vado, on mě překoná. No to je jasný. Ty vado. Tak to je bída. Tak pojďte. Ty vám dám. Ty vár master of politika. Master of puppets. Ty vada, já jsem úplně napnut. Aaaaaaah! 246. Ne, teďko půjde Eddie, asi nám pak poslední. No, on ještě má jeden pak. Load. Co bylo tohle za ovoce? Mete, vidíš? Mango. Pomeranče. To byla potato. Tohle je potato. Jo, jasně, fruit ninja. Potato.
Ten název přímo to potato. Potato ninja. Jaká brke. Měl jsem víc. A 35 je dobrý, ale. Ej, Shadow. Jak se skovával, víš? Říkám, že trefit se do Melonu je strašně jednoduchý. To říká ten pravý. Který mu tam 50krát spadnu. Ale jakmile on má přes tu stovku, tak mu tam vylítá 10 těch ovocí. No jasně, že jo. No. Takže, bomba. Bana. Ne. Ty jo. Mimochodem upad ti banán. No já radši banán než bombu. Mám velkou šanci. Já se tak těším, že to já nedá. Co když vezmem vaše nejnižší skóry a moje nejvyšší? Ne. byl bych lepší než Eddie. Horší než Flim. Víš, co je divný? On rozsekne ananás. Tak lens. Ale no, takhle jenom výzlej. To je skill. Já jsem myslel prvně, že to je kokos, ono to bylo kivo. Ty bomby nemám rád. Musí tam padat? No tak ono, kdyby to byla hra jenom o sekání ovoce, úplně by to nebylo. Jej, žádný kouk. Nahodou to by bylo drsný, to by mě bavilo. To bych furt jenom vyhrával. Víš co, takhle máš ten... No tak... Ty můžeš takhle, tam padat, že tam to jestli mě překonáš. Oh! To bylo dobrý. Oh, to jsem vůbec, jo. Fuck nevím. Ale 55 taky dobrý. Sekej! Pořádně, dělej trošku. Ty hado. 32 jenom. Bída. Ku. Já dal jednou 7 a na to. Ty mu zase nalítá 40 ovocí. Ne, tak to čumím. No jo, koukej, mu tam nalítá. Ne, bomba, ovoce. Hruška. Žádný kombo, jo? Nemám, no já radši jdu pomalu, ale jistě. Ej! To vidím pomalu. Ano, pomalu, ale jistě. Ty jo, no tak teď. Ok, dáme si sáskazské typy. Kolik Eddie bude mít skóre? Na 220. Myslíš? Já myslím, že ne. Podle mě skončí na 185. Ty trefí bombu, nebo. Go bananas, achievement, ještě máš 5 a končíš. Hej, taky ovoce. Ne, on to viděl. Tolerance plus minus 10. Oh. Nebo 20. Kurňa, málo. To je dobře, já ti to budu kazit. Eddie, jako. Ne, sekni do bomby. Nebuď, buď kamarád. Já myslím, že to nedám. Já jsem říkal, ty jo, já jsem říkal na 220. Viděl jsem to, ty bomby do sebe narazil, až jsem odrazil jinak. 220. Dámy a pánové, a je tu vyhlášení s šokujícími 246 body vítězí náš host Fimlar. A to Eddie se vytahoval, že to umí. Tak, na druhém místě je moderátor serveru Game Section Eddie.cz s 225 body. Tak dobře. Děkuji. A s menší ztrátou jsem já na třetím místě. S menší ztrátou. Abych se přiznal, nahrál jsem pouhých 95 bodů. Taky dobrý. Ale... Taky dobrý. Ale slibuj, že pro vás to u dalšího hosta vytáhnu nejmíň o stovku. Vejš, přesně. Tak, co máme další bod na seznamu, no, pánové? Teď budou novinky. Tak a máme zde novinky. Ještě než se pustíme do toho, co nás teprve čeká, co vyjde, tak se podíváme, co vyšlo. Teda pro nás to teprve vyjde, ale vy už to budete mít dávno vydaný, protože předtáčíme, no. Do toho bych se radši zamotal, že se do toho nebudeme pouštět. A začneme sportovníma hrama. Máte rádi sport? Jo, mám rád sport, ale ne sportovní. Fotbal máte rádi? Tam se moc běhá, to ne. Ani asi sportovní hry, jako je fotbal, a ani fotbal jako celkově ne. Jako, já mám rád sport, když u něj můžu sedět. Takže jako třeba takže televize a tak, jako to je. No tak tohle by se ti možná líbilo, že tohle je virtuální sport, virtuální fotbal. Aha. Musíš jebat prstama. A tohle jsou dva rivalové, je tu FIFA 14 a PES. Ty, já jsem dobrý. Pro a PES Evolution 14. Soccer. A pozor, jako rivalita, ono se to počítá teď jako už, kdo vyjde dřív, že jo, a kdo má delší trailer, tak prostě PES vyšel 24. září a FIFA 26. září. Takže se to jmenuje třeba kočka, ne? Víš, jakože... PES a kočka. To třeba až... Pojďme se kouknout na trailer, nebo má...
Je zde trailer FIFA 2014 versus PES. Pojďme se na to koupit, že? Ale PES, já to říkal. 10 let spolu bojujou, to je hrozný. Tak dlouho. Ale už to není soutěž. Je to válka. Aha. Trefím tě balónem, ne já tebe. Ale hudbu mají dobrou jako, na to, že je to blbej fotbal. Ale sleduj FIFA, tam má Messiho, víš co, Barcelona. A PES tam má Bayern Mnichov. To je jako mý. To... Jako, jestli jsi říkal právě nějaký kluby, tak já jsem mimo. Tak promiň, no. Ale musím říct, jako, že to vypadá hodně hezky. O, tak oni trailery vždycky vypadá hezky, ale... To ne, ale většinou, jako ty herci už jsou nasnímaný, že jo, takže ono je to jedno. Hlavičku tam dával. Komu? Okay. A to bude přímo do brány. To je brankář? No. PES anebo FIFA. To si myslím, že bude si teď pokládat hodně lidí. Messi? Má tam být, že jo, zase hrozně kupa vylepšení, lepší grafika. A hlavně ten, míče, že jo, mají být všude ještě reálnější, takže já si myslím, že mi za chvíli vypadne asi z obrazovky. Míče mají být reálnější. No ještě je to prostě fyzika, že jo. Jo, fyzika. Fyzika, no. Další hru, kterou jsem si prostě nemohl nechat odpustit, je GTA 5. Na to jsem musel, na to čekali všichni prostě tak hrozně dlouho, zase to bude takový velký boom. No. A, já nevím, pustíme si trailer. Já nevím, vy jste se nějak těšil na GTA 5 nebo to? Já GTAčko se přiznám, že jsem nehrál. Jako čtyřku jsem zkoušel u kamaráda, nějak moc mě to nezaujalo, protože už mi to přišlo všechno na jedno brdo. Akorát teda jako prostředí se furt mění, což musím říct teda jako perfektně se mění. Je to strašně hezky nakreslený, ale mně to přijde prostě jedno a to samý furt. To já právě naopak, já jsem dohrál GTA 3, GTA... Vice City, San Andreas, čtyřku jsem se dostal jenom do půlky, pak už tam byly nějaký problémy a teď jsem trošku zklamaný, že vlastně PC verze GTA 5 vyjde až někde... No jestli vůbec vyjde, ona nebyla ani oficiálně oznámena, že? Takže proto jde mimo mě úplně GTA 5 zatím. No, jako... Mám stejný problém, ale jsem toho názoru, že vývojáři z Rockstar Games by si určitě nenechali ujít ten balík těch peněz, no, z nás z PCčkářů, takže... Já si myslím, no. Já si stejně myslím, že GTA jednička byla nejlepší, ještě dvojka byla taky dobrá. Dvojka, když už jednička nebo dvojka, jednička, tak dvojka. Na jedničce jsem vyrůstal, no, takže já jsem trošku starší. Já... Pak teda pro zajímavost, že v den prodeje vydělali 800 milionů dolarů. A náklady na hru byly? Tak to bohužel něco nevím, málo přes 200, to nevím, jestli někde něco zveřejňovali. Málo přes 200, 260 milionů, ale možná trošku kecám, a to ještě, je to... A to nevyšlo ještě v Japonsku a v Brazílii, teda v ten den, já nevím, jestli teď už to třeba je vydaný, že jo, tam, ale... No to určitě. To paní, myslím, ale víš co, v Japonsku tam prostě tam už musí stát tady ty fronty, nebo no tam se stojí fronty na všechno, tam je hodně lidí. No to jo, no tam je hodně. Fronta jak na banány. No přesně. Jinak myslím si, že Rockstar se poučil určitě z Max Payna, kde použili víc to z Max Payna ovládání postav a akci, pak LA Nor z toho, ty obličej, že využili prostě tam... No, to je na mě už moc chytrý. Že prej mimika je dobrá, tohle, no, a pak i prostředí, prostě, že se, Rockstar se to hrozně chválí, že prostě to je nejlepší. Já si myslím, že to bude parádní už jenom díky viděl všem těm pár videa, aktivitám. Se mi to jako. Jako jsem zvědavý, jak by to vypadalo třeba na 4, že jo? Na PlayStation 4, to by mohlo být hodně zajímavý. A jsem se zvědavý, jak to bude vypadat na počítači, protože to bude mnohem lepší. No, já jsem chat, teda jakožto, protože nemám PSko nebo prostě konzoli, takže jsem si neměl tu možnost si to odzkoušet, takže doufám, že se někdo neozve v komentářích, ale svět GTA 5 by měl být srovnatelně velký, jako když se spojí svět ze San Andreas, z GTA 4 a z Red Dead Redemption. No a má to být stejně propracovaný. Všechno dohromady a má to být, no, že to přesně. Má to hrozně propracovaný. Takže jako já se na to strašně těším, protože mám v ně tu důvěru, že to prostě na PC verze prostě bude a jednou si to my budeme moct zahrát. Přesně, na Steamu za 150 euro. Za 150 centů jako beru. Teď bych se teda šel k novinkám, co teprve vyjdou. A jako první tu je NBA 2K14. Basketbal. Ty jsi to uhlad NBA. No panečku, tak. To bys mohl si dát policii. Bývalý basketbalista. Já jsem hrál 2K12 nebo 13. Pro Raypali 2K. 2K. A musím říct, že
jak jsem to hrál, tam přišel do boku, já si koukáš na basketbal, ne, to hraju. To fakt vypadá, 2K prostě dělá fakt úplně úžasný ty hry graficky a že to má vypracovaný. Škoda, že nevychází od nich víc, byl slíbený hokej, toho jsme se nedočkali, bohužel. Takže NHL-ko zatím pro PC končí NHL 2009, ale což je hrozná bída. Musím uznat, že to vypadá jako opravdu reálný basketbal, protože černo, tam vzadu byl běloch, ale ten držel vlajku. To nebyl fanoušek. Jo, takhle, no. To ne, ale... Má, má tam být nový kolizový mod, že prostě když do sebe narazej, takže to víš... Jasně, deformace ruky. Říká se tomu, ale u nás v reálném životě se tomu říká zlomenina. Ne, prostě se ne, máme ale... těšit na... Ale když jsi zmínil ty pohyby, tak je to jasný, že jsou to profesionální basketbalisti, kteří na sobě mají ten suit, že jo, který má na sobě ty body a on je snímá, že jo, takže díky tomu jako můžou udělat takhle realistický právě ty pohyby. Má tam být právě přidáno přes 3000 animací. To je však moc. Hele, trenírky se hejbou. Víš co, a... no já si myslím, že to je fakt jako super. Hej, a to je jako z té krabice budou ty ruce takhle taky trčet. No jasně. No jinak hra vyjde teda pro PC, Xbox 360, One, PS3, 4 a vyjde to 1. října. Což je za pár. To je za pár. To mám narozeniny. Ne, že bych chtěl, co, aby se mi v komentářích třeba psali jako vůbec. Ne. Ale pro jistotu u tohohle videa komentáře nebudou vůbec jakoby dát. Já myslím, že... No tak určitě jako tohle je sportovní hra, kterou já bych si třeba zahrál, nebo si ji zahraju. Když to... Uvidíme, no já jak jsem to hrál jedno, tak mi to vůbec nešlo teda. Já se přiznám, že já moc basket jakoby nemusím, nebo jakoby celkově. Jako já mám rád ten sport, rád se na něj dívám, ale ohledně her nemám rád basketbal, ani moc NHL a tak podobně. Mě NHL hrozně bavilo, no ale... Jo, teď jako už... když jsem byl menší, tak jsem měl NHL 95, tuším. Takový velký puk. No, ten puk, ty 4 metry na 8 a tak podobně, ani to nebylo kolečko. Jo, a tak to mě bavilo, protože to byla víceméně jediná hra, kterou jsem měl nějakým způsobem, takže to bylo asi tak. Ale jinak mě moc sportovní hry neberou. A simulátory jaký? Jako musím říct třeba Euro? No a jako Euro, teď můžeme navázat na simulátor, protože nám vyjde F1 2013, ale teď pozor, jako vycházejí hry 2014, ale jenom F1 2013. What? Tak ještě proč? To nedává ještě smysl. Ještě mají čas, ale tak jako, víš co? No. Už jako vydat to takhle, no on. Zajímalo by mě, na co myslím. Hlavním lákadlem, na co lákají na ty nový, je na ty formule. Historický mod, aha, že tam bude. Že budete moc hrát za formule z 80. a z 90. let. Takže a budou tam i ty tratě. Mafie jednička. Takže mafie jednička, jasně. Převrátí se na střechu, zlomenej vaskr všude. To nevím sice, ale... prostě formule, no, takže opražte volanty. Já mám pedály. Já mám taky volant, ale ve skříni právě zaprášen. Já ne. Já když právě pařím třeba Euro Truck Simulator, tak... Já musel Isaaca, že nevím. No jasně, na to je zajímavý. Doleva. Ale jako promiň, a teď. Nahoru. Pedály. Nahoru. Máš pedály, ne? Plyn je nahoru. Jo, a čím budu střílet? Tlačí. Tak máš tlačíka. Střelba. Máš řadičku. No. Tu. No, tak Isaac, raz, dva, nahoru, dolů, doleva, doprava. Střílim. Ale musím říct, vypadá to moc hezky teda. Jako paráně to vypadá. Když se vrátíme od Izáka na volantu zpátky formulí. Jako, když teď pomineme hru, tak formule jsou taky úplně zbytečný sport. Já bych řekl, že... Ale určitě... Ty tě budou nenávidět, ty fanoušci. Já si myslím, že to je víc perspektivní než NASCAR. To je pravda. No hodou, NASCAR, mají strašně složitý tratě. Kam zatáčíš a kudu hádíš. Nejvíc se mi líbí Destruction Derby. Derby. Destruction. Jo. To je. To je sranda. Tam jde až o život. To je sport, který má budoucnost. Jak kdo? Jak kdo mě má budoucnost. A jo, vypadá to pěkně, no. Vypadá to krásně, ale... A kdo vyhrál? Ale taky četl jsem, že budou právě dvě edice. Že bude Classic edice a nějaká ještě rozšířená. A že tam má být navíc, akorát v tom, právě v tom historickém modu, že v jedné edici bude navíc nějaký ty historický formule ještě a v tom klasickém, že jich bude zase míň. Takže prostě budou chtít tahat z lidí peníze, ale pak to vyjde ta lepší edice jako DLCčko. Takže, no. Takže prachy. Radši... Režovat prachy za to. Prostě bych to radši nerozváděl. Já bych to taky tak udělal, kdyby jsem chtěl prachy. No, tak jasně. Tak, jako jo, no. A pak tu máme hru, kterou mi Matěj bude muset pomoct přečíst název. Beyond Two Souls.
což je hra. Můžu se to taky ještě teda k tomu F1čce, vyjde to na Xbox 360, PS3 a počítače a vyjde to 4. října. Beyond Two Souls. No, a tahle hra je exkluzivně pro PS3. A fakt? Další... Jenom na PS3 exkluzivně. Tak to mě zajímá, protože já mám všechny God of War a všechny Guitar Hero. A tahle takže... právě má být fakt superová podle toho, co Sony slibuje. Má to být psychologický thriller. No, jako hlavní hvězda a druhej tam je... Ty nevím, jak se jmenuje. Moc do toho kecáš. Takže hlavní hrdinka Ellen Page. Znám z filmu Juno, série X, no, myslím, no, no. Je na bezpěle, se urovnali, která to je. How about a name? A nemůžu vám do toho mluvit? Jo, může, akorát nesmíš to předzvat. Promiň. Jinak, tahle hra, budete hrát, hlavní postava je Holmes, to je jedno. A hra mapuje... Jodie Homeless. Jodie Homeless. A hra mapuje 15 letýho života, takže vy budete hrát za holčičku od 8 let do 23. A bude mít medvídka. Do 23 let. A special attack, menstruality. Dobře, dobře. A prožijete vlastně s ní všechny strasti a radosti, i když... No ale jinak... Takové fatality, babality, menstruality! Jako hra vypadá opravdu krásně a máš tam... A příběh celkově máš tam... Příběh je právě... Bude... Hned ti to tady najdu, protože to je hrozný. Bude to... Bude muset najít svou identitu a ona pak... Zemře. Hlavně odhalí největší tajemství života a že vlastně odhalí, co se stane, když umřete. A co se stane? Takhle. To musíš si zahrát, abys to zjistil. Mi to řekni, ne. Já to nevím. Já se to nebudu kvůli tomu kupovat, když ty to víš. Pak hlavně, hlavně lákadlem tam bylo, že se to dělal, že ta herečka, že měla na sobě ty body a že se to dělal ve 3D prostoru, že to je fakt jako věrohodný. Hmm. To vypadá, jak, že, jak se hejbe ta pusa, tak to je prostě přesně, jak ona mluví, že? No, bude to asi zajímavé. Jo, ale jako vypadalo to myslím, hodně pěkně. Jako tohle. Já musím říct, třeba když chtějí něco takhle udělat, tak třeba ohledně jakoby mimiky, tak je strašně těžký, třeba ty body dát na jazyk, ne? Já si myslím, že jazyk tam asi moc... To by se využilo akorát u... Jo, u nějakých takových... Batman Arkham Origins, kde je tam Joker a... No, jinak tahle hra teda je exkluzivně pro PS3 a vyjde 8. října. Takže zase žádná PC verze. Zase žádná písma, no tak když je to exkluzivně pro PS3, že? Mě to nevadí, já PS3 mám. Takže to já se na to podívám a uvidím. A překvapivě. To by bylo z novinek asi všechno. Už je to 3 roky, co se nám naposledy na obrazovkách objevil Sam Fisher ve Splinter Cell Conviction. Ovšem skalní fanoušci byli trošku smutní z toho, že se série blíží spíše k akci než stealth žánru. Nyní zde máme Splinter Cell Blacklist, který podle vývojáří uspokojí každého hráče. Hned na začátku musím potvrdit, že nám autoři nelhali. Blacklist nabízí jak akční, tak stealth hratelnost a také něco mezi podle vaší nálady. Budete si také moci vybrat obtížnost, která vyhovuje přesně vašemu hernímu stylu a že je obtížností hned několik. Změnil se trochu i samotný Sam, omládl a tak trochu se mu změnil i hlas díky změně herce, který ho dabuje. To ale rozhodně není na škodu, dubbing se dobře poslouchá a celkově je Sam trošičku obratnější. Fanouškům to sice chvíli může přijít zvláštní, ale věřte mi, zvyknete si. Jak je již tradicí v této sérii, v boji budete moci použít různé moderní vychytávky, které vám umožňují co nejtěžší postup. Samozřejmě se mezi ně řadí pistole a samopal s tlumičem, nůž, ale také samovy pracky, kterými leckomu zakroutí krkem. S novým dílem se také vrátí legendární svítivě zelený noktovizor. Jak jsem již na začátku říkal, hratelnost se vám dokáže přizpůsobit. Chcete si zastřílet? Není problém, seberte prvního kalacha, kterého uvidíte a směle do toho. Musím vás ale upozornit, že Rambo styl není úplně nejlepší nápad a pokud nezvolíte nejlehčí nebo alespoň střední obtížnost, hra vám opravdu nic nedaruje. Potom je tu zlatá střední cesta, potichu se plížíte a omračujete nepřátele, ale také vám jistě není cizí, sem tam někoho probodnout kudlou a nakrmit pár padouchů olovem pěkně do spánku.
Ovšem tou největší výzvou pro fanoušky bude jistě stealth postup, v kterém se budete snažit nikoho nezabíjet, maximálně omračovat a pokud to půjde, nepřátele obcházet. Ano, je to možné, jelikož mise se dají občas řešit různými způsoby. Bohužel jinak jsou levely kromě několika menších odboček hodně lineární, takže zase neočekávajte nějaké větší procházky a taktizování, jakou cestou by asi bylo nejlepší se vydat. Rád bych také upozornil na příběh, který je vcelku strhující, no klasické hollywoodské béčko, jak se sluší a patří. A musím říct, že to Blacklist náramně sedne, i když se scénář mírně podobá Call of Duty, ale když to funguje, proč to nepoužít? Dokonce bych chtěl pochválit umělou inteligenci, na kterou jsem většinou kritický, ale v novém Splinter Cell se padouši chovají celkem solidně a pokud vás odhalí, no rozhodně vám pořádně vypráší kožich. Audiovizuál je také na velmi vysoké úrovni. Hra sice běží na kompletně překopaném Unreal Engineu 2.5, který už je velice, ale velice zastaralý, ale i na dnešní poměry vypadá perfektně. Pozadu není ani ozvučení, které dokresluje perfektní atmosféru, jen optimalizace by mohla být trošku lepší. Po dohrání Splinter Cell Conviction jsem si myslel, že tato série už nebude to, co bývala. Jenže teď je tu Blacklist, který moji skepsi vyvrátil a nadal mi pořádnou porci stealth akce s nadupaným příběhem a poměrně dynamickou hratelností. Pokud máte hry tohoto typu rádi, neváhejte a kupujte. Za náš tým Game Section uděluji 9 bodů z 10. Takže jsme viděli recenzi na Splinter Cell Blacklist. Co si o tom myslíte, kluci? Teď jsem zmatený, kdo to uvádí. No teď momentálně to já. To je kvůli těm trikům, my si občas prohodíme mentálně jako... Jo, takhle. Ne, no, mně se to líbí. Akorát mi to teda připomínalo tam někdy Assassin's Creed. To je pravda, že to s tím oknem, taky jsem si vzpomněl na Assassina. Ale bylo vidět, jak je to lineárně, jak tam narazil do těch lidí. A to bylo jako zajímavé. Jak se ani nehli nic ty lidi. Se, no. Jo, prostě, hli se, ne, to ale jako nevodně, zrovna. Jako jo, hlibali se tam. Jako jo, ale že to jak dozdí prostě. Ale jako já jsem předešlej díl jsem hrál i jakoby několik těch dílů předešlejch, ale nedohrál jsem je, ale tenhle ten si určitě zahraju, jako vypadá fakt pěkně. Já jsem nehrál žádný. Já se přiznám, že nehrál. Zrovna mám doma Splinter Cell Blacklista. A musím říct, že je to hodně dobrý teda. Nestíháme to počítač, musím říct trošku, mám to na střední detaily, protože přece jenom ta grafika už se posunula trošku někam jinam, ale jako jinak musím říct, je strašně hezký, strašně moc pěkně i do toho děje zakomponovaný. Například jsem viděl ještě někde na internetu, ještě než to vyšlo vůbec, tak jsem viděl nějaký trailer, kde vlastně byl i gameplay svým způsobem a bylo to fakt moc hezký, fakt. Se mi to strašně moc líbilo, bylo tam, že prostředí vybuchovalo a lítalo to okolo té kamery, takže myslím, že pokud tam bude 3D, tak už budeš mít 3D braille, tak bude hodně, hodně hustý. Takže jsme se shodli na tom, že se na to všichni těšíme. No, že je to zajímavá hra. No tak já nevím, jestli jste zahrajou. Ještě uvidím. Suchar, takže tak. Tak jo, k čemu teď pokročíme dál? Teď jsme si připravili takovou menší hru, Eddie. No já myslím, že bys to měl vysvětlit ty, protože... Tak jo, teď si... U Fimlara zkontrolujeme, jak moc zná ty nejznámější hry vlastně, jak moc je schopný je poznat. Lépe řečeno, dáme ti cedulku, my dva sedím si vezmeme taky každou. A bude to na tom napsaný? No ano, bude, no, ale ty to ale neuvidíš. Aha. Ty to neuvidíš a na základě našich odpovědí... Můžeme se poznat, co se jí zahrá. Na základě našeho dialogu, vlastně trialogu, to budeš muset poznat vlastně, co si... Je to rychlovka, jsou tam nejznámější tituly skrz... Dobře. Pochopil jsi to? Jo, časa, pochopil. Místo, jako takže... hloupej jsem, ale tohle dávám. Fakt, že i diváci to pochopili. Myslím si, že až to uvidíte, tak to určitě pochopíte. Asi jo, no. Takže jdem na to. Tak se na to může vrhnout. Tak jo, takže já jsem jednička, takže já začnu první otázkou. Jednička, takže jsem akční hra. A tak... Dalo by se říct, že hodně i akční. Teď si mi moc nepomohl. Někdy až brutálně akční. Až brutálně akční. Možná řekni brutalitně. Brutalitně. Dobře, pokračuj. Já. Tak. To je hovadina. Tak já se zeptám, jsem akční hra? Ne. No moc ne, no. No nejsi nudný, ale nevím. Akční nejsi teda. No. Tak teď se zeptám já. Jsem akční hra.
Ano, ty jsi akční. Ale nejseš tak brutální jako on. Nejseš vlastně skoro vůbec brutální jako on. Ale akční seš hodně. Fruit ninja, ty jo. Ne, dobrý. Tak jo. Jestli jsem teda brutální a akční, tak jsem FPS. Jo. Jestli to znamená first person shooter, tak jo. Z první osoby, pohledu. Jo. Seš. Já se zeptám pak na to samý asi, protože vypadá, že máme stejný žánr. Jo, na co bych se mohl zeptat? Třeba jestli si first person shooter. Jsem indie hra. Ano. Oh. Jseš indie hra. Výbor. Že tady je film. Co je? Že tady jseš počal, jsem to nevěděl. Tak. Jako nečekanou to. Jsem hra, ve který je násilí krev. Jo, je to. Jako může ta hra být i docela jako hustá, si myslím. Je to hra... Ano, je to hra. Když je to teda brutální hra, jsem někdo, kdo teda zabíjí. Po velkých skupinách, předpokládám. A co zabijím? Zabijím... Nemůžeš se zeptat, co zabíjíš, že buď to mě řekne mádo, ne? Takže zabijím tam... někoho z pekla, takový ty pekelný stvoření. No pozor, jako tohle by se dalo vzít jako dvojí názor podle toho, jak bys to bral, ale myslím si spíš, že ne. Ne, tak to ne. Ne, tak jak ty to myslíš, tak fakt ne. Chceš je tu rejž a ono jak myslím. Ne. Pekelní anděli, tyjo. Tak, jsem teda indie, jsem kreativní hra. Jo, hodně. Hodně kreativní. Jo, už asi tuším, co jsem. Je to kreativní, ale ne, jakoby, že bys byl úplně jakoby nejvíc kreativní, to ne zase. Ale jako můžeš tam vyřádit slušně. Tak, dobře. To je bíde. Jsem hra, ve který je děj z budoucnosti? Ne. Jsem trošku bral, jakože by to mohlo něco. Jsem já hrál z jiného časového toho? Z budoucnosti. Víš, že není to budoucnost. No, jakoby, ono se to... No, není to budoucnost. Z jiný časový ty, jestli je to minulost, budoucnost, to je jedno. Ale přítomnost to není. Není to z přítomnosti. Takže je to z minulosti. Teď se to neděje. Je to z minulosti. Jako musím tak dobře, jako řeknu ti, že lehká minulost to je. Lehká minulost. Jsem ze série Bioshock. Nejsi Bioshock. Ty jo. Ha, jsem kreativní indie hra. Mm-hmm. Jsem Terraria. Ne. Ještě došli nápady, viď? Jo, no. Teď jsi šel na jistotu a nic. A já jsem si myslel, že to nebude pak, no. Jasně, dostal jsi nás. Fime? Kreativní. No, ještě se musí zeptat. Když to je tam pohled z první osoby. Ne. Tak to je bída. Není. Tak. Vůbec mi to nepomohlo, myslím, že se najezdu. Nejsem z budoucnosti, jsem střílečka. Mám co dočinění ze sérií GTA? Ne. To prčit. Tam je krev, tam je všechno. Sex násilí. Tady je taky, tady je všechno. To prčit. Nejsem GTAčko. Tadleta hra, co jsem já, tak bude mít víc dílů, když je teda taková rubačka. Je to hodně známá série, jako fakt známá. Jako... Jo, jak je toho známý. Tak já řeknu ano. Jo, s taky myslím, že to je známý. Znáš to dokonce i ty. Chtěl jsem trošku pomoct. Jsem. Na to se vám sakra zeptat. Jsem Team Fortress? Ne, to byl blbost. Nejseš tím furt. Jsem indie kreativní hra. Ne z první osoby. A tak to bylo jenom, abych se na něco zeptal. Jasně, aby to nebyl Minecraft, viď. Takže... Tam můžu něco stavit. Ano. Jo. Můžeš tam stavit. Tak jsem hra, která je portovaná i na konzole. Jo. Tyva, tak to musí být hodně známý v tom případě. Není to z budoucnosti. Kluci píse, Call of Duty. Ne. No. Já jsem z lehký... Upáčte se mi tam na Battlefielda. Jsem z lehký minulosti
rubačka. Tak extrémní, jo. Z pohledu první osoby. A není to Sirius Sam. Ne. Jsou tam šílený zbraně takový nějaký? Ne, jsou tam šílený. Nebo jsou klasický? Jsou normální no, zbraně. Můžeš se je tam naházet, že jo? To jde, oni jsou ty peky, ale... Originálně tam ne. No, originálně no. Tam jsou normálně, prostě ne. Normální zbraně. Normálně, ne. Normálně jako ne. Jo. Tak já jsem zase v háji. Jsem nová hra! Jo. No relativně, relativně jo. Sakra. Co vyšlo teď novýho? No ne úplně jako nová. Není nová, ale jako, no je vlastně nová. No to je jedno prostě, ano. Kdo mi přemýšlí ještě něco, já nevím, jestli něco. Ne, můžeš, můžeš. Tak. Přemýšlení, střílečky. Není to potom jisto. Na Xboxu to bylo, ale počkej, Halo je, není na PS-ko. No, Battlefield je blbost. Protože to se řekne, nebo je to Battlefield? Není to Battlefield. Sakra! No prčic. Je to střílečka. Na konzole i na PlayStation. No, na konzole i na počítač. Ty fada! Dobře, zeptám se takhle. Je to FPSko? Ne. Tak jo, já na tuhle hru možná jsou vím k tomu už. Někde asi 2-3 DLCčka a Tisto a Rejža to točil. Nevím, jestli s Muflonem jste to hráli? Ne. Tak ne. Když mi se Borderlands, ale ne. No, není to Borderlands. Sakra! Indie kreativní hra, kde můžu něco postavit. Co bych mohl být? Kde bych mohl něco stavit a je to teď někdy to vyšlo. Jsem... Remus, nebo Reus, nebo ne, to máš. No tak jasně, nejsi Reus. Tak já ne, ty vole. Tak. Hraju tam za kluka. Není specifikovaný. Není specifikovaný. Ty bláho. What the fuck? Max Payne? Ne. Sakra, to jsem bral jako jistotu! Do prčic. Vyměníme si lístky, co na to? Ne. Hlavní hrdina té hry je muž. Jo. Tak je dobrý, že je to hlavní hrdina. Vím, že tam je hrdina. Musím takže se zeptat, ale já nevím, jestli to pak jmenuje ta hra. Takže už přibližně bych věděl. Cože, hlavní hrdina je muž u tebe? Jo, je. Je, no. Sexy muž. No zase tak sexy není. Sexolajda. Se třeba líbí. Sexolajda. Já jsem když hraju v té hře, tak ten hlavní hrdina... Vidím si na nohy, vidím svoje nohy. Jak to mám sakra vědět? Ty vole, tak to nevím. Tak to s ním nějaký dostal teda jako. Vidím si na nohy a to musí tady... To nevím, ale můžu to pustit na notebooku. Klidně to tady zapni. Vůbec mi to nevadí. Já se kouknu jako, já ti na to odpovím, pojďte se dále. Dobrý, tak pokračuj. Ty jo, to nevím. Jsem střílečka? Ne. Ne. Ty se stal, jestli seš, ty vado. Ne, to... To jsi na začátku, jestli seš akční. Jo. Ano. Aha. Jsem, tak se zeptej ještě na jednu. Jsem strategie. Jo. Ano. Co sakra vyšlo indie kreativní strategie? No je to strategie. Rollcaster Tycoon! Rollcoaster to není. Teď se. Co se kdeš? Fuj, ty já přemýšlím. Měl hlavní hrdina blondětý vlasy. Já už ne, asi... Ne, brunet to je. A nemůžeš si ho ani nějak... A Matěji, nevidíš si na nohy. Nevidím si na nohy. Ne. Dobrý. Mě napadají hry, které mě předtím napadly, že by to mohly být. Tak to si takto zkvákni a zeptej no, se. No nemůžu, tam si vidím všude na nohy. Že jo, od Far Cry přes Crysis, který zase nesplňují ty ostatní otázky. Nemám tam dvě démonické chapadla? Ne. Tak to není tam co. Posím asi v nějakém DLCčku, vole. Zbudoucnosti. Ale ne, no. Jsem hra, kde můžu vytvářet hry. Ne. Ale pozor, ale jako směrově na tom není špatně. Není, jako ale... je to hodně blízko docela. No, tak. No, jakoby jo. No, jakoby podstatě, je jo? To strategie, kde něco vytváříš, no, to je pravda. Dobrý. Ale ne. Tak. Mě zajímá. Ale ne, jo, tak chcem prý. Mě zajímá, jestli ta moje střílečka má multiplayer.
Má. Má. Nemá. Nebo Coop. Coop nemá. A musíme ti říct, že multiplayer se připravuje. Ale neoficiálně. Už jsou bety. Už jsou bety. Hlavní postava je Američan. Není specifikováno, nazdar. Není specifikováno. Já nevím. To je těžký. Mám v sobě multiplayer. Ne. Tak to je nahovno. To je špatná hra. Připravuje se multiplayer, to znamená, že tam ještě není. Do prdele, já nevím co, ty cílečky nemám takhle zmáklý. Tyve, to musí být... Hovadina. Yeah, slyšel jsem o ní tady ve studiu? Dneska. Ne. Dneska jsme se... Tak jsem mrtvej! mě napadl Watch Dogs. Ne, to ne. Jsem... Je to hra na PC, nebo i... Ano. A nebo i na ostatní konzole? Ne. Jenom na PC, jo? Ano. Ready? Já nevím, tyjo, strategie indie, kde můžu být kreativní. Stavím nemocnici? Ne. Tak nejsem hospital. Hospital tajku. Ale tady je k tomu nejblíž zatím, jako. Já jsem v prdeli úplně, protože... Já se nejblíž, ale nic nevím, já si myslím, že se úplně dám daleko. Ne, jsi hned fakt kousek. Protože to víte, ale já to nevím. No taky můžu říct, že jste všichni blízko. V té mojí střílečce je volnej svět kamkoliv můžu? Ano. Tak, teď si to musím probrat, něco takovýho existuje všude. Saints Row? Ne. Půjde, jak se půjdeš asi. Já mám jasně daný příběh, to je jasný. Fuck you. Hodně DLCček. To jsem kvák jenom tak, to nemusíš brát no, jako jasně, to. No jasně, já jsem tam to. Někdo ti neřekl, že máš vůbec nějaký DLCčko. Jo. To je pravda, ale já jsem to jen tak kváknul kvůli těm kapadlům, vole, byl bejm. Je to od společnosti Rockstar? Ne. Není. Tak v tom případě jsem v prdeli. Ano. Mám nějaký special ability jako ten hlavní hrdina? Ne. Jako nějaký schopný, prostě nic, jo. Jako nic, že by se byl úplně mega speciální, ne. Já jsem Jarda Farmář, tamhle co zápasí někde. No jsi... přesně, jsi Jarda Farmář. Dalo by se říct, že jo. A jestli, chceš, může být i Zelinář František. My jsme úplně blbí asi kucí. Já si myslím, že jsme úplně blbí. Znám tu hru. Jo, hodně dobře. Hodně dobře, hrál jsem jí. Jo. Divný. Dobrý, už se ptá, teď se ptej ty. Já nevím, dejte mi nějakou pidi nápovědu. Je, no, já si myslel, že to uhádne hned pod ty nemocnici právě. Já nevím, stavím města. Ne. Ne. Města úplně ne. Natáčel jsem tu hru. Ne. Já střílečky nenatáčím, takže moc teda až na Bioshocka Infinite. Jsem hra. Někde z farmy. Mě napad ještě ne, pro... Ne, napad, ne, proč? Ne, proč jste mluvil o Zelinách? Prototyp dvojka, který má ví. Aby jsme ti dali příklad, že můžeš hrát za víc. Mě napad prototyp dvojka, který má ví. Ne. Prototyp dvojka už je dávno venku. Ty hádej, tam jsme ti dali jenom příklad, že můžeš hrát za víc postav. A ne, že jsi mi... farmář. Jo, a nějaký bubu bydlí vedle baráku. Ale nevidlí baráku, to je jedno. A nápověda to bylo dobrá. A já jsem to hrál. Jo. Ale nenatáčel jsem tu hru. Ne. Kecáš, natočil jsem tu hru. Já, počkej, já teď si projíždím náš kanál. Ne, ale myslím, že jsme ji chtěli my dva natáčet. Možná, že my tři jsme. Jo, možná my tři jsme ji chtěli natáčet. Takže to stačí. Všichni tři jsme ji chtěli natáčet. Ty, my jsme pak asi úplně blbý, my jsme pak úplně blbý. A víš, co je nejhorší? Pak to zjistíme a všichni, já jsem kretén, ty no, Edio, jo. Edio. Ne, já taky. A ty taky. A já taky. Je to možný. A já taky, že jo, ale. Ty vado, nevím. Tam jsem se na Splinter Cell, ne? Nevím. Ne, a ne. Děkuju. Ptál. Počkej, Edio je na řadě, ne? No, já nevím, kde můžu stavět. Můžeš? No, já vím, že můžu, já teď přemýšlím, kde. A co bych mohl stavit? No bych mohl stavit, budovy to nejsou. Stavím, nevím, vesmírný lodě. Ne. Ale to předtím. Takže stavím ve vesmír. Ne. Ne. To ještě předtím. To ještě předtím. Já jsem se myslím, že nechtěl. Ne, ty si to řekl, že to prostě zahazuješ. Jo. Takže tím pádem na to nemůžeš přijít.
Jsi se zeptej nějak logicky. Pokračujte dál, já musím přemýšlet. Takže je to asi third person, že jo? No, střední výpohled. Cože? Jo? Yeah. Jo, third person, no. Jo. Okay. Jestli je to jednoduchý, že jsem to hrál a to... Já jsem to hrál, já si projedu hry, který jsem hrál. Já myslím, že jsem ji ale nehrál. Jako Sleeping Dogs? Ne. Ty vole, a to fakt hrabu, ty vole! Chtěl jsem si koupit to. Tu hru! Ty? No, já nevím. Přemlouval jsi mě k tomu? Možná jsme se o tom... To no. Koupíš, no. Ta hra se dá koupit na Steamu, ta moje? Jo. No to asi všech se dá koupit. Já jsem ji tam koupil před nevím jakou dobu. Děkuji. Já ji mám taky. Mám ji taky! Nemáš. Já myslím, že dají se všechny naše hry koupit na Steamu. Ano, dají. Kurňa. Tu hru máme všichni tři na Steamu, když jsme to točit. No, tak dokonce ji mám já. Left 4 Dead. Ano. Hezky. A kolikátka? Yes, dvojka. Jo. Pom, pom, manom, manom, manom. Ty vo, a teď já blbec tady budu, ty ve poslední. Já taky ještě. Tak to blbče. Čau. Čau. Ty vo. Hudovina. Bílej dům, ano, prezidenta, jasně, není problém. Jo, vyhrál jsem, děkuju, pane prezidente, děkuju. Pro medaily, přijedu. Určitě, tak jo. Ne, ještě na to nepřišli. No to tady budeme ještě dlouho. Tak jo, čau, jasně, banány, pošlu. Ach jo. Sakra, co jsem za hru, já jsem určitě úplně jednoduchá hra. Seš no, ty seš k tomu nejblíž, já si myslím, že Fimla to má fakt... Ale já už si tomu nejsem vůbec nejblíž. Já nevím, jak bych mě říkal. Ovládám se jenom myší. Můžeš, nemusíš používat klávesnici. Ale je to těžší díky tomu. Jo. Já mu to řeknu, ty vole. Ty jsi normálně blbec. Ty taky. Já vím. Co tady se krastavej, mám? A v podstatě... No na to musíš přijít. No to právě na ty přemýšlí, a je to úplně mi taky nějaký hint. Imaginární ostrov je to. Far Cry. Vymyšlený. Ne. Ale jako... A Far Cry je first person, ty máš third person. No a jo, vlastně. A hlavní hrdina se jmenuje Rodrigo Jo, je to Španěl. Co bych mohl stavět? Stavím... Můžu si trhat kytky. Ne. Stavíš kytky? Ne. Stavím nemocnici, tak já zkusím kytky. Nestavím nemocnici. A stavím něco... Jo! Prison! Yeah! Oh, yes! Jsi dobrý, a teď já tady se budu trápit. Tak, už jsme teď můžeme napovídat. Oh. On to má fakt nejtěžší. Imaginární ostrov. Jo. Tak s ním budeme procházet pomalu, jako. Tak. Seš, Assassin's Creed. Jsi Španěl. Ne, je to střílečka, tak tam se taky střílí, že jo? Jsi Španěl. Nebo... To, Zorro! Mexičan. Mexičan. Můžeš tam dělat věci jako v GTAčku. No tak to mi došlo, když jsem... Volej! Tam dvou moc víc šílených věcí. Ale zase ne tolik jako v Saints Row. Ježiš, počkej. Otevřený svět. To jsem z třetí osoby. Jo. Jo no. A teď bys... Na... Ježiš, to je tato blbost, vole! Ale to nevím, jak se jmenuje. Škorpio... Ne? Jo. Ale já nevím, jak se to jmenuje. Tohle to je, tohle je nick toho... No, ale... Je! Yeah. Já jsem si to chtěl koupit, stálo to euro 40 no, nebo kolik, je. Vole. Tu prdele. No, já ale vím. Já bych tuhle kauzu uzavřel. Já, je to, tato kauza je šílená. Já vím, můžeš tam na stíhačkách chodit a oni lítají do vzduchu a vím. Turbulence, takový věc. Je, do prdele. Počkej, to nejde. Just Cause. Yeah. Ty vole, tato mě vůbec nenapadlo, vůbec. Ale nemůže říct, že to je známá hra. Je to známá hra, ale... To prdele! No tak tohle bylo peklo, pánu. Ano, skutečně bylo. Takže jak jsme na to přišli, jak jste připadám mohli... se jako vůbec. Ano. Vy na rozdíl od nás jste věděli, co my jsme byli za hry, ale my jsme to, jak jste viděli, museli na to horko těžko přijít. No nic, asi zase změníme ze srany a trošku bych vážnější popojil dál, asi bych popojil dál a dáme si recenzi na XCOM. XCOM! Jest
Jistě si vzpomínáte, když minulý rok vyšla velice zajímavá a úspěšná strategie XCOM Enemy Unknown. Na svět útočí mimozemšťané a vy jako pracovník tajné organizace pro obranu země máte za úkol náš domov chránit před nepřátelskými emzáky. Před pár dny na pultech obchodů zakotvil nový díl této série, a to The Bureau XCOM The Classified, který nám nabídne se Sufon vypořádat v řádně akčnějším duchu, jelikož se hra, jak jste již poznali, odehrává z pohledu třetí osoby, ale původně tomu vůbec tak nemělo být. Původně na tomto titulu pracoval tým Irrational Games, který stojí za slavnými značkami jako BioShock a System Shock. Hra měla původně také obyčejnější název, a to pouze XCOM. Odehrávala se z pohledu první osoby, což by znamenalo jistě pořádnou porci akce, ale také příběhu a la BioShock. Bohužel Irrational na tento titul neměli dostatek času a neustále se odkládal, proto se vývoj přesunul do 2K Marine, který stojí za druhým dílem BioShocku. V tomto studiu byla hra překopána téměř od základu, včetně názvu, do podoby, jakou má teď. Dostal historie o vývoji tohoto titulu a pojďme se podívat, co vlastně nabízí. Je asi jasné, že na planetu Zemi zase zaútočili mimozemšťané, ovšem tentokrát se děj odehrává v 60. letech minulého století, což znamená přímo v dobách studené války. Amerika zbrojí proti Rusům a najednou má před sebou úplně novou a o dost horší hrozbu. Mimozemšťané mají daleko vyspělejší technologii, tudíž vaším úkolem je tuto technologii ovládnout a se jí pomocí zelené mužičky vrátit tam, odkud patří. Hra obsahuje také příběh, který je ze začátku velice napínavý a atmosférický. Potom se ale tyto prvky vytratí a děje takový nemast neslaný. To se změní až s koncem hry, kdy vás čeká naopak milé překvapení. Nebudu vám ale nic nalhávat, v této hře hraje prim spíše akce. Jenže ta není ledajaká. Ne nadarmo autoři nasadili pohled z třetí osoby. Ten totiž lépe umožňuje v boji používat taktické prvky. Pokaždé totiž máte po ruce dva parťáky, kterým můžete zadávat povely. Nemůžete na bojiště vlítnout jako Rambo, ale chce to zapojit hlavu a krýt se. Bohužel vaši parťáci jsou docela hloupí a často se stává, že vaše rozkazy nevyplní úplně podle vašich představ. Jelikož je jejich umělá inteligence velice bídná a pokud na své kolegy nebudete dávat pozor, přijdete o ně napořád. Objevování nové technologie bylo v XCOM Enemy Unknown velice důležitým prvkem, ovšem v The Bureau je tento aspekt uveden trochu do ústraní a je velice zjednodušený. Stačí jenom danou mimozemskou zbraň vzít a za pár chvílí může používat celý váš tým. Musím ale pochválit grafickou stránku, technicky je na tom sice průměrně, jelikož tato hra je postavena na starším Unreal Engineu 3. Za to výtvarný styl se velice povedl. Nádech 60. let je velice neokoukan a vývojáři zpracování kulis zvládli na jedničku. Je evidentní, že se problematický vývoj na The Bureau XCOM The Classified jistě podepsal, ale vývojáři z 2K Marine i tak odvedli dobrou práci a hru jsem si vcelku užil, i přes pár hrubších chyb, jako je bídná umělá inteligence. Nicméně jsem fanoušek sci-fi žánru a pokud se na toto téma nějaká hra objeví, vždy dám šanci a u nového v uvozovkách XCOMu toho rozhodně nelituji. Za náš tým Game Section uděluji 80%. Tak to byl XCOM, já si myslím, že to je příjemná změna oproti zombíkům, co jsou teď všude hry se zombíkama. Já si konečně myslím, ufoní. Že dnešní doba je fakt zahlcená jako zombie tematikou, i když já mám zombie tematiku rád. I když zas na druhou stranu přijde mi, že montovat mimozemšťany a byl film western, tam byl nějaký western versus mimozemšťany, to mně přijde úplně šíle, mně přijde, že už oni nemají nápady, koho postavit proti sobě. Mohli jsme vidět kitky versus zombíci. Já vím, co bych mohli udělal. Mohli jsme vidět já bych... westernu versus mimozemšťani. A teď přichází zase detektiv z 60. let, za sebou má pár amíků s puškama a jsou versus mimozemšťani. A ještě blbí jsou. Ale já bych udělal to, přesně, že by byli zombíci versus a emzáci. A my, buď to by se rozhodlo, že by byly frakce, takový PVPko v podstatě, nebo něco. A by mohlo být zajímavý docela. No a tohle video určitě uvidí nějaký vydavatel, nějaký stůjce her. Chci za to prachy! Dalo by se to tak
No, ale jinak jako, když se vrátíme k té hře, tak jako grafika, mě se to opravdu se mi to líbilo. Jako jo, no, jsou tam prvky, připadalo mi, nelo mi to trošku Mass Effect. Určitě. Tam rozmýšlím, ale myslím si, že teda v Mass Effect to je asi lepší, umělá inteligence. To mnohem mi tam taky furt umírali, ale já to neuměl moc, takže to asi to bylo takový jít doprostřed, ale no, se no, a já tam zatím, a já zatím já jsem to měl takový obětní beránky, no. Ale jinak musím říct, po grafické stránce to bylo moc hezký, teda. Jo, mě se to líbilo, jako. A já bych to úsledně teda nehrál, protože já střílečky moc nemusím. Jako ten Mass Effect bylo takový, protože doopravdy... Ten se mi líbil, tam se mi líbil hrozně. Je to dlouhá série, je to příběhově, chtěl jsem to zkusit a stejně mě to moc nebavilo. Mě to hrozně bavilo, mě to chytlo, tyjo, fakt. No, ale tak... Já bych tomu dal, jak se řekl, 8 z 10. 8 z 10. Tak akorát. Asi fakt jo, protože můj styl hraní s tím asi taky moc nekoresponduje. Protože no, já... Tu je Rambos. Přesně, já tam pošlu, hele, chlapi, počkejte tady, dejte si tady bombony. A je to moje. A já jdu do toho nabít a jdu, takže jako já bych si s tou umělou inteligencí opravdu bych přesně, jak se říká... Nepáral. Přesně. Ty by si vlastně mohl i vypnout z toho. Přesně, já bych je vypnul. A i off. Ty mimo zemštěninom. No, máte ještě něco k té hře? Já si nevím. Já si určitě ne. No já si já ne. Zahraješ si ji? Ne. Ne. Mě nezaujala na tolik, já uvidím. Já si ji zahraju. Podle toho, kolik bude stát, nebo kolik stojí na Steamu, no to je docela, ty novinky jsou drahé, tak já počkám, až trošku zlevní, nějaká akce. Nebo až bude v nějakém bundlu za dolar. No. Až bude v nějakým bandu za dolar, za pár let. No a... Co máme dál na programu? Jistě se tady... tohle, tohle byl strašný zvuk, co si pro... Jistě! No protože se blížíme k další položce. K další položce, ano a... Ve který bys mohl excelovat zase a toho se Harry bojí. Doufám. Přesně, Fruit Ninja! Ne, ten už druhý ne. Ale... challenge! Arigato! Ale teď využijeme naše gamepady, co máme. Na stolku. A jo, teď jsem si s nima hrál. Oni tu nejsou jen tak, aby to vypadalo, že jsme herní pořad. Oni tu jsou skutečně, oni jsou připojené tamhle dole a skutečně teď budeme hrát, jenom si otestujeme, jak moc si opravdu starý a jak moc staré hry si pamatuješ. Jelikož tohle je taková klasika, že jsme si řekli, že si tě prostě na to musíme opětovně otestovat. Arkanoita Gamepadu. Ne. Bude to... Bombová hra. Jdem na něj. Takže, pánové, vy to ještě nejede? Chyťte se svých zbraní. Chyťte se svých zbraní. Tak. Půjdeme na to. Jdeme na to. Aligato. Který jsem? Já jsem červený. Já jsem bílej. Já nevím, co byl, já jsem jediný bílej. Ale začínáme teď jinak. Oh yeah! To vej. Oh já! Yeah! Oh, jak jsi to udělal? Sakra. Maky mě tam vytlačil. Zkazím. Ty umíš kopat? Jo. Šmejďáku. Dopi... Ho! Ty máš ten velký plamen, jo. Jo. Šmíň. To je krásný slovo. Šmíň. Trhni si ploutví, nech to bej! Aha! Ne! Nelu! To bylo oprsa korejské ženy, tyva. Ne! Zase tady je obrovský plamen! No jistě, ty já... Ne, ty máš strašný plamen. Já mám strašný plamen. 2-0-0, to je bude. Co je dude? To je, že ti to je úplně na prd. Vy za chvíli začnete prvé odpočítávat. No. Co tady u mě děláš? Nevadí! Mám bomby dvě? Já jsem si teďko za to. Mám šanci vyhrát! Yes! Já jsem zase hráně, předtím jsem vás tady oba porážil. Yes! Předtím, my jsme to hráli už. No jako. Ten tak kecá lidi, to je hrozný normální. Ježíš! Oh, sakra, co to je? Co to já nevím, je? Já jsem se neměl kam schovat. Nebude to pokládat bomby samo. Jo. Hned. Oh. Tak to bylo. Ježíš, ještě, yes, by tě to bylo hustý. 1-1-2, musíme ho porazit. Koho? Tebe. Ne, já nechci tu lebzu. Dobrý tohle není dobré. Oh, tak to bylo jasný. Now I'm back in.
Hej! Oh jej. Je neposlouchá ovládání, dámy a pánové, neposlouchá ovládání. Ty tak lžeš, hele dortík! Ne, to je plášť, to jsou škeble. To jsou škeble. Škeble, to je šelka, to je tanková. Aha. Na paní dívám to. Hej. Hej, nechoď ke mně. Budu chodit, ty pořád. Hele, botičky tam zůstaly, kamarádičku. Oh yeah! Ty máš zaprděnou! Mám no! Oh, ten si nás tam povodil! Teď jsme se toho dobře zapadli. Teď si nás tam povodil. Ale já mám takový techniky, jo, prostě. Hlavně, že jsi úplně zaprděný. Já chci vyhrát teď. Hej, jak to, že jsem najednou tam? Protože já jsem se teleportoval. Teď jsem byl úplně zmaten. Oh, spousty rychlostí chci. Ty vado! Oh, oh. Já vlezu sám sebe do bomby. Kolik máš těch bomb, ty šmejde ošklivá? To je modě. A jo? Tak to jenom za sebou. Jak to jenom za sebou táhne ty bomby. Co to sakra máme? Oh, oh, jak, kousek! Teď bys je měl odboxovat ty bomby, ne? Tak je házel, jak ten počítaj. Jo! Sakra! Jo, tohle byl dobrý souboj. Ne, to byl špatný souboj. Ty vodu, já chci vyhrát, aspoň teď zase jednou. Já vyhrám, mám 5, oni mají 2 a no, 1. Pojď. No. Matěj druhé, Já už jsem zase umřel. Je to smutný. Oh no! Já jdu, že jsem v tom rohu. Fimlar je bůh, No, jako... Nevím, jak to jsi zrovna bůh, ale tak... Jsi, já jsem úplně dokonalý. Jsi trošku lepší. A jeho malinko. Ty hodno. Kruci. Tešmej! Tešmej. No, no, já vůbec jsem asi... Dejte si já pointinču. Ten by šel líp. Ne, blbec! Yeah. Oh. Sakra. Doprčit! Eddie vítězí! Eddie, to znamená, že je bůh? Já jsem si to bůh. Who's the man? Alright. Ty vado. Zase mu rozumět do pošta. Naskádal jsem se pod sebe. Pokud se... Tyba, ještě... Ještě jednou vítěz. 10 kilů, Fimar. To a já minus 2. No, protože se zabíjíš. Oh. Já jsem si to zkazil! Yes. Já jsem tam měl zůstat. O ne, jo, dobrý. Zabijte se, kucí, je vzájem. Nejdíte, dobré. No mimochodem, když se zabijete navzájem, tak je to dobrý. Nete, nech mě vyhrát. Já myslím, že nechce. Já myslím, že asi... Oh, jo, hezky, Eddie. Běhnul jsem si do bomby, to se úplně jako nepočítá. Dobré, takže jako v první hře se musíme vždycky zbavit Fimlara a pak meta nějak už... jako dostat. Sakra práce. Jsem tady vůbec nepozlouhá. Jsem se tam úplně, teď jste mě tam zabarikádovali. Ty vole, ne! Já mám trojbombu. Tuhle kusy dám, to je fakt dobrá. No jak kdy. Ty má do kousek. Co mi do toho kopeš? Oh. Jak jsem ji tam zastavil. Já jsem kus. You winning? Ne. No. Oh yeah. Fimlar je nejlepší. Sice neumí hádat hry, ale tomhle mu jde. Tak ho vyhrajeme Fruit Ninja. No tak jako...
Dámy a pánové, tak tohle jsme si otestovali našeho hosta Fimlarana v našem třetím kole her. Je to přece jenom náš host, proto jsme ho museli ve většině nechat vyhrát. Jo, aha. Já si myslím, že to bylo domluvený. Bylo, no. On. To je domluvený. Kluci potom ty prachy, no to. Jo, jasný. To, co nám dluží za ty výhry. Tak my se nějak dohodneme a vám zatím pustíme recenzi na Rayman Legend. Dva roky uplynuly od vydání skvělé Raymanovské obsačky s podtitulem Origins. A už tenkrát bylo nad slunce jasné, že Rayman je zpět se vší parádou a vývojářům z Ubisoft Montpellier někdo konečně omlátil o hlavu jejich paskvil s Raymanem a šílenými králíky a pochopili, že tudy cesta nepovede. Píše se rok 2013 a do našich PC se dohopsalo další pokračování skvělého Origins, a to Rayman Legends, který nám přinesl mnoho skvělých novinek, ale i pár kroků zpět. První novinkou je maximálně přepracovaný vzhled. Z engineu UbiArt, na kterém šlapal i předchozí díl, autoři vymačkali ještě víc šťávy než posledně a je to opravdu znát. Pokud se vám Origins snad zdálo pohádkově krásné, tak při pohledu na Legends vám minimálně spadne čelist, jelikož celé prostředí, které je jak je již zvykem ručně malované, vypadá nádherně, pohádkově a za celou dobu hraní jsme nenarazili snad na jediný kousek herního světa, který by jakkoliv nelahodil našemu oku. Ruku v ruce s výtvarným stvárněním jde také opět vydařený soundtrack. Ten je nevtíravý, skvěle dokresluje atmosféru kouzelného světa snů a rozhodně ve vás při hraní nevyvolá jakékoliv známky špatné nálady, které by snad měly zkazit dojem z této animované pohádky. Pojďme se také podívat na náplň hry. Hlavním tahákem je samozřejmě příběh. Tentokrát se Rayman vydává zachránit svět snů, který byl napaden 7 zlými čaroději, kteří unesli 700 týncíků a uvěznili je do obrazů jednotlivých světů. Vy svým postupováním ve hře jednotlivé obrazy odemykáte a zachraňujete z nich unesené týncíky. Že to jsou velká čísla? Ano, opravdu jsou, autoři nám slíbili 120 hratelných úrovní. Toto číslo samozřejmě není až tak pravdivé a zahrnuje krom klasických příběhových obrazů také ty, které s příběhem nemají příliš společného. Jako například bonusová kola na čas, speciální úrovně, ve kterých si odmykáte nové hratelné postavy, nebo levely ze starého Origins. Ano, slyšeli jste správně a opravdu se podíváte i do celkem 40 úrovní z původní hry, které byly přepracovány do nového engineu a jsou tak ještě mnohem lepší než byly dřív. Ovšem právě tyto úrovně odhalují i temnou stránku nového Raymana, a to je jeho obtížnost. Už na začátku hry totiž na rozdíl od Origins umíte vše, což je na jednu stránku dobré a usnadňuje to hraní, ovšem na stranu druhou nejste prakticky ničím limitováni. A tak vám k běžnému postupu hrou stačí jen zlehka a pomalu našlapovat a přeskakovat překážky. A ani u těch nejtěžších úrovní se nedá hovořit o nějakém zběsilém bušení do ovladače, jak tomu bývalo zvykem právě u Origins. Ovšem nemusíte se bát, že by nový Legends neposkytoval i adekvátní výzvy. Stále tu například jsou již zmiňované závody na čas, u kterých by se mohl zapotit i ten nejotrlejší hráč plošinovek. Další z obrovských změn, které se ve hře udály, je nyní její orientace na online interakci hráčů. Ubisoft šel na celý systém hezky od lesa a vytvořil fungující systém odměn v podobě stíracích losů za každý odehraný level. Z nich můžete získat například nové postavy, množství světlušek, za které si můžete odemykat další postavy, nebo se v žebříčcích předhánět s ostatními hráči, kdo jich nazbíral víc, a tak dále. Tím zde vzniká sice malý, ale přece jen prostor pro znovuhratelnost a vracení se ke hře do té doby, dokud nebudete nejlepší. To vše je ještě okořeněno možností hrát online s přáteli a vzniká tak obrovský mix, který se zpočátku může jevit jako jeden velký guláš. Ovšem, jak se na něj zvyknete, již není cesty zpět. Rayman Legends je tak skvělou hrou, kterou můžeme doporučit jak malým hráčům, kteří jistě ocení nepříliš krkolomné ovládání a ve srovnání s ostatními díly série nízkou obtížnost, tak i těm velkým, kteří rádi na chvíli utečou od každodenního střílení nebo hraní strategií. Pro nás je to 9,5 z 10. Tak to byl Rayman Legends. Tak co, pánové?
Já Raymana zbožňuju. Fimar tady, jo, to bylo dobré. A zbožňuju, já jsem dohrál Origins dokonce se všemi achievementama, takže jako já jsem spokojený. Fimlar a jeho achievementy. Já jediného Raymana, co jsem hrál, bylo v retru. Jo, úplně no. Toho starýho, toto bylo. No, já jsem, můj první Rayman byl na PlayStationu 1, který byl úplně dokonalej, teda, to se strašně líbilo, tam nebyly teda žádný achievementy ještě v té době. Ale to bylo fakt super, to mě strašně bavilo. A když jsem hrál Origins, tak to bylo pro mě úplně něco krásného, protože oni Ubisoftáci umí strašně hezky kreslit. Fakt se mi strašně líbilo to prostředí, všechno, jak to mělo, fakt moc hezký teda. A Legends to posunuje ještě dál, protože tam má ještě skvělou muziku, kterou vlastně, když se tam probíhá některé ty pasáže, že přesně jako vypasují do nějakého toho třeba činelu, něco se rozbije a tak podobně, to se mi strašně moc líbí. Takže já se na ně moc těším. Čekám jenom, jestli je za ně. Mně přijde sympatický, že vlastně ono to je snad to nejtěžší, co oni můžou udělat. Hra, která baví jak ty malí, tak ty dospělí. Ty malí si na tom najdou příběh a že je to krásně vykreslený. Dospělí si na tom najdou jak Fimlar třeba tu hudbu a tohle. To se mi líbí, že je to podle mě teda to nejtěžší, co oni si na, co můžou udělat, že jo. A je to dobrý, protože si na tom všichni něco najdou. Takže si to zahraješ. Úplně to není ten, úplně to není ten žánr pro mě. No, ale jako takový to, oh, to je všechny pokazy. Přesně, ale tak jako tady nefunguje styl Rambo. Ale odreagovačka to musí být dobrá, že jako když se budu chtít odreagovat, tak šáhnu po Raymanovi Origins. Zkus si to zahrát na 100%. No? No to úplně, jako já jsem snad žádnou hru nedohrál na 100%. Možná Solitaire jednou. Solitaire. Ten ohňov starý svíček. No, panečku. No, ale tak, když už jsme si tě pozvali, tak si tě taky trošičku vyspovídáme, nebo je to tak velký rozhovor jako předtím, jako což to. Je v kolikátém díle? Ve čtvrtém dílu první série, jenom pro diváky, takové ty základní věci, jako proč Fimi točí, proč Fimlar točí. Proč je to vůbec Fimlar? Proč je to Fimlar a jak se k tomu dostal, tak všechno najdete v naší první sérii ve čtvrtém dílu. Takže teď se ho vlastně budeme ptát akorát na to, co se za tu dobu změnilo, protože my jsme se ho vlastně pozvali kvůli tomu, že se to u něj změnilo strašně moc a to nás právě zajímá. To, když jsme se viděli poprvé, já nevím, kolik jsme odběratelů, 3000? 2,5 tisíce a teď máš 10x víc a za takovou krátkou dobu, já si myslím, že je to super. Tak nám o tom něco pověz. Teď bylo velké LP turné, já si myslím, jo, že o tom určitě diváci slyšeli, ale nám o tom můžeš něco popovídat. No, tak ohledně LP turné se toho stalo doopravdy hodně. Musím říct, můj první zážitek z LP turné, ještě ani nezačalo LP turné, už jsem měl výborný zážitek. Jeli jsme s Mentem, Tomcatem a Cvrčkem 55 LP. Všechny zdravíme. Samozřejmě čau. A tak jsem je prvně potkal v Pardubicích, odkud jsem jel do Prahy, kde nás vyzved autobus. No a první story hned se stalo, nasedli jsme do busu, do vlaku, my tři, čtyři vlastně, když počítáme sebe teda. No, jasně. A sedli jsme si tam a sedli jsme si do kupečka, který bylo jakž takž volný. A pak jsme pochopili proč. Byli tam dva lidi, ještě s náma, a ty jeli z pohřbu. Takový mladý lidi, všechno. Chlastali tam, osahávali se. Já jsem se bál, že to po sobě skočej. Veselý pohřeb. No. A oni tam takhle jako popíjeli tu vodku a teď také se otočili na menta, on je takový šampón, takový zdá hodně na ten vzhled a tak, jo, jakoby aby voněla takový a oni, tak se na ně podívá, takový starší chlap, tak smrdíš ty vole. To je fakt hrozný, aby se občas sumejt. On říká, jo, jo, já to zkusím určitě někdy, jako já už jsem o tom i slyšel něco. A potom jsme se tam nejakoby zkamarádili, ale prostě dali jsme se do řeči a tak podobně a rozdávali nám panáky. Dal jsem si já teda, jako jedinej, co jsem mohl. Ostatní nemohli. Bylo to fakt super, pak jsme tam přijeli, ten autobus se začal plnit. Musím říct, první takový moje, když to tak řeknu, jakoby zážitky byly takový hodně smíšený. Trošku jsem se bál v některých lidí, protože jsem je neznal, chtěl jsem je poznat a tak podobně. Ale některý jsem znal moc dobře, už například z předchozích akcích, jako byl CraftCon na festivalu Fantazie v Chotěboři, a nebo byl i GitaCon, který byl v Ústí, nebo já jsem byl i na CraftCampu konec třetího a začátek čtvrtého turnusu, takže tam mě mohli určitě lidi vidět a zároveň jsem se tam potkal s Ježichem, s Housem Bedrym a tak podobně. Takže já musím říct, že z LP turné je spousty zážitků a myslím si, že pro mě to znamená hodně moc, už jenom to, že jsem se přiblížil zase té Let's Playerské komunitě trošku víc, že myslím si, že můžu o všech říct, že to jsou moji kamarádi. Nejenom kolegové. Panečku.
No a... Třeba to jedno řekneš i u nás. Vy jste moji kamarádi. Při prvním rozhovoru to ještě nebyl na Mainu, že jo? Ne, to jsem ještě nebyl, to jsem teprve říkal, že to zkusím. No to jsem docela chtěl. No. Když vlastně může bude nový návod... Gratulujem jen tak. Jo, děkuji. No, tam jsem se dostal 15. května, kdy mi Kraft napsal, že má místo a že jestli chci, tak že mě tam přizve. Skvělá volba, skvělá volba. Skvělá. Volba jak svině, Miro. Ne, opravdu, já jsem byl strašně rád. Přečetl jsem si to nějak asi ve 3 ráno, takže nemohl jsem tolik řvát, ale měl jsem z toho opravdu velkou radost, protože doopravdy pro mě to bylo prostě to největší let's playerská komunita, prostě něco to znamenalo, že ten člověk třeba něco umí nebo dokázal a já jsem byl strašně moc rád, i když v té době jsem měl asi 8,5 tisíc odběratelů, než mě přibral, teď mám kolik, 25 a 3 čtvrtě, možná skoro 26, tak já nevím, no se furt mění. A musím no, než říct, se vydáme tenhle díl, tak buchý, kam až se dostaneš. To se uvidí. A jako myslím si, že jsem to dotáhl docela daleko. Na to, že to začalo takovým nevinným večerem, kdy prostě kámoš mi řekl, že jestli nechci něco natočit, tak myslím, že jsem se dostal docela hodně daleko. Jsi za to rád. No samozřejmě. Musím říct, že hodně otázek třeba padá i ohledně toho, jestli bych chtěl něco změnit. Nebo něco a já říkám, že kdybych změnil jednu jedinou věc, tak nic z tohohle by se nedělo a mě by to strašně mrzelo, kdybych věděl, o co jsem přišel. Takže určitě bych nikdy nic neměnil takovýho. Otázku? No, tam, jak jsi dostal bez LP Tour, tam tě někdo oslovil, jako pojď s námi jedna LP Tour, nebo dře, no, tam si tě někdo musel všimnout, kdo si tě všimnul, že? No to bylo až po tom Mainu, ne? To no, byl jsem na Mainu, ale to jsem nebyl ještě moc známý, první den mi přišla, nevím, 1000 odběratelů plus. A potom už to zase stagnovalo, tak 100, 150 denně, to ještě se drží teďko nějak doteď. A na LP turné v podstatě bych chtěl poděkovat Vedrimu, Artexovi, Ježichovi a tak, kteří se za mě přimluvili s tím, že by bylo dobrý mě tam vzít, že jsem fajn kluk a tak podobně, teda co mi říkali teda, tak jenom tak nějak si myslím, že něco takového říkali, protože jinak by mě nevzali. A bylo to pod nějakýma podmínkama, jako třeba, že budu dělat bordel a takovýhle věci, že budu pomáhat, že jo. Jo, a takovýhle věci. Ale tak to je už je víc. Je to trošku těžší pro tebe, já to chápu, ale bylo to, pro mě, to, za to bylo to pro mě docela těžký, protože jsem neměl tolik odběratelů. No, až jsem zvyklý dělat bordel. No, to jsem zvyklý, ale hlavně to pro mě bylo těžší se tam vůbec dostat, protože se tam byli tam velký let's playeri, kteří měli víc odběratelů, že jo, a pro ně byli atraktivnější, že jo, do toho autobusu, to místo, což je jasný. No, takže jsem se bál o to místo a tak podobně, no, a dostal jsem se tam právě díky Vedrimu, Artexovi, asi Ježichovi taky trošku. To je krásný. Tak, teď teda jsem četl, přičemž jsem koukal na tvůj kanál na video, že teda říjnový CraftCon v Praze? Bude v Praze, no. V Praze. Jak to tam vidíš? Můžeš nám o tom něco prozradit třeba, na co by se diváci mohli těšit? No tak v podstatě já vím skoro to samý, co diváci. Já jenom vím, že to budu moderovat s Atim. To jsem viděl, taky gratuluju. To, je... to jsem rád. A nevím ani v podstatě, jakoby, kdo tam všechno bude. Nikdo ještě jako neřekl 100%, že tam bude. Jako, no, na webovkách CraftConu je potvrzených lidí s tím, že s dalšíma 10 se asi no, že možná, domlouvá. Nebo osloví se a tak podobně. No, takže s těma se furt víceméně jedná. Někteří samozřejmě řekli, že na rovinu, že jo. Já jsem řekl, že jo, protože mě tyhle akce baví, protože tam jedu kvůli fanouškům. Sice musím říct, že ono je to docela i náročný, když se to nezdá. Ale je to v podstatě celý den na nohou a ještě furt něco sledovat, jo, musíte být na tomhle místě v tolik a tolik, jo, když se spozdíte, musí se vymyslet náhradní program. To už teda nedělám já, ale dělá to třeba Wizardy, což tam vlastně je hlavní organizátor programu a tak podobně. Ale to už jsem začal trošku jinam, než jsem chtěl. Jinak říjnový CraftCon bude v Praze, dokonce jsem dělal i soutěž na lístky, který jsou dva, takže jako to ještě furt se dá stihnout, to do začátku dva října. Lístky. Dva lístky. Jo, vy jste vlastně chtěli tu... Jasně, to, jo, to chtěl do pořadu, dva lístky. Jo. Jo, takže to ne, ale mělo by to být, pokud se nepadlo 26. až 28. října. Víc o tom nevím. Víc info najdete na webu... Craftcon.cz. Pokud se nepletu. A my uvidíme, jestli se tam objevíme. My uvidíme, když tak bychom se tam otočili udělat s někým rozhovor třeba.
Takže třeba se mnou ne, já tady Fimlarem budu furt, jsme mohli. Já tady budu furt na tom game sectionu. Víte, Fimlarovi se to zalíbilo. A jak si říkáš, že budeš moderovat, připravuješ se už nějak na to, protože to musí, ne, to musí být hrozně těžký. Vůbec. Ne, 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 já se přiznám, že moje první moderování bylo po té nehodě, co se stalo na LB turné, kdy všichni onemocněli tou střevní chřipkou, nebo to co to bylo. Jsem slyšel, a, to bylo. A vlastně Cvrček už nemohl, protože mu bylo blbě a odjel pak domů z Brna, myslím. A v Ostravě jsem to vzal už já s Atym a tam jsem se takový se oťukával, nevěřil jsem si moc v tom, on mě tam doktor právě vzal s tím, že jsem ukecaný, jo, a všechno takový, nemoc jsem se nevěřil. Pak už byly Košice, tam už to bylo lepší, no a pak už jsem si to celý odmoderoval s Atym nakonec. Takže jsem byl doopravdy moc rád za tuhle zkušenost a já si myslím, že se na to nemá smysl připravovat. Je to víceméně spontánní, jo, ale musíme znát jeden toho druhýho. Třeba já trošku a ty ho už znám díky tomu, že spolu takhle něco jsme moderovali a vím třeba, co chce říct, jak na to navázat a tak podobně. Je to docela těžký se takhle sehrát, ale dá se to. A když se to povede, tak je to show. No, my děláme show. Smáky jako showmení. No jistě. Jak byste tohle nedělali? Tak jo, teď za tu dobu to jsme probrali LP turné, říjnovej CraftCon. Máš ještě něco teď na srdci, co bys sám asi mohl říct? Teď něco do budoucna chystáš, nějaký nový hry, co budeš natáčet? Nebo no, tak vzhledem k tomu, že všichni mi furt píšou, jestli bude třetí série Izáka, tak říkám ne. Což už jsme zmiňovali. Už se zmiňovalo několikrát, protože už opravdu na to nemám po čtvrtý dávat novou, zase tu hru, nebo po pátý už respektive na 100% už je moc. A já jsem rád samozřejmě, že se vám to líbí, ale zase moc škodí. Jinak u mě teďkon je novinka CNK Craft, což vytvořil vlastně pack McCitron spolu s Kibubkem. Je zatím v betě, není zatím veřejně dostupný, ale budou dělat server, na kterou se budou dělat normálně nábory pro let's playery. A nejenom to, ale bude normálně i pro veřejnost. Takže lidi se nemusí vůbec o tohle bát. Teď ještě přemýšlím, co tak říct. V podstatě nic zajímavého se u mě neděje. Všichni mi furt nadávají, že netočím nic jiného než Izáka. Bohužel, ono je to docela těžký. Teď nemám tolik času. Navíc, bohužel, hledám práci. No, takže ono to není opravdu jednoduchý, navíc doma mám spousty povinností a tak. A navíc zdraví mi teďko moc taky neslouží. Bohužel s tím hlasem je to takový docela na štíru. Teďko ještě furt se držím teda, po celý dní, co tady jsme teda. Takže jsem zvědavý, jak zítra budu mluvit, ale uvidíme. A Izák je vlastně takový jediný, co mám přetočený úplně všechno a můžu to vydávat, ale musím to vyrendrovat, což občas teda mě moc nebaví, když musíš vyrendrovat 6 videí za den. Jo, a prostě nemůžeš na tom počítači nic jiného dělat, protože buď to ti to zpomalí třeba hry, kde chceš hrát, nebo no, jasně, kde můžeš to nic dělat. Nebo ti to zpomalí render a chceš to mít rychle za sebou. To znám, jo, asi všichni, a mně se to teda taky děje furt. Takže to opravdu jako jinak u mě v podstatě se neděje vůbec nic. Furt všechno přistarím. No tak. Si zeptal, jak to máš se Skyrimem? Ty jsi nahrával, nebo začal si nahrávat to povídání, jak si četl jo, ty povídky. A nějak to už nevychází, ne? Ty povídky, to vyšel jeden díl, ty všichni strašně moc chtěli. Já mám natočený ještě druhý, ten mám natočený, ale čekám na tu správnou prostě, aby to byl boom, aby si zase řekli jako lidi, že zase natáčí něco trošku jiného. Ale popravdě já nemám moc chuť to vydávat, protože mi všichni říkají, co mám vydávat a mně se to nelíbí. No, když já vydám nějaký video a oni mi řeknou, jo, toč majnu, už si dlouho nevydal a tak podobně, tak mě to trošku odradí, se přiznám. Takže to nedělej. Ne, to zase ne, jako já jsem rád, když se série líbí, to nemůžu říct, že ne, ale odsaď, jako, mě to trošku i jakoby irituje svým způsobem. No jasně. Bohužel. Když to napíše, já nevím, tisíc lidí tohle, prostě mi to chcem teď, no, tohle, no, dlouho to nebylo. Teda my to neznáme, ale umím si to představit. Případně veškeré vaše komentáře můžete dát pod video. Pohodě. Tak jo, máš ještě nějakou otázku tady na všeho stav? Já myslím asi, že ne, jsme všechno jsme vyčerpali. Já si myslím, že novinky jsme jak nějak projeli, pokud teda už nemáš co říct. To bych já měl. Si myslím, že to bylo za vše. Ne, tak jo, myslím, tak ať zdraví slouží. Snad bude. Hlas hlavně, ať slouží, nejdůležitější. Tričko ti sluší. Tričko je hezký. No jinak hodně štěstí teda na CraftConu s Atym a díky celkově v letsplayerské kariéře. Díky a samozřejmě i v soukromém životě, ať najdeš práci, po které toužíš. No to doufám. Tak jo, tak my se teda s tebou loučíme. Děkujeme, jestli chceš ještě, tady máš moment do kamery, říct něco našim divákům.
Tak já bych se vám samozřejmě chtěl poděkovat za pozvání do tohohle pořadu Game Section. Takže jako, bylo to fakt sranda, musím říct, když jsme tím zabili celý den, ale musím říct, že jsem se nenudil. Ještě celou noc zabijeme, ale celou noc zabijeme, ale až mimo kameru. A jako já jsem opravdu moc rád, že jsem vás zase viděl po delší době. A myslím si, že to je asi tak nějak všecko. Určitě se dívejte na Game Section, jsou to strašný hovada, že by se vám měli líbit. Fajný, no. Tak jo, tak se měj hezky. Díky moc. A teď my se rozloučíme s vámi, milí diváci. Takže? Jak jste mohli vidět, co jsme na začátku slíbili, tak to jsme splnili. Takže recenze, speciality, host... A pak, že my jsme šílení. Tak jo, takže určitě nezapomeňte dát like, případně odběr a všechny vaše komentáře si schovejte pod video. A více důležitých odkazů najdete pod tímto videem. Přesně v popisku videa. Ještě, že ho tady máme, koukaj to už. Takže určitě nezapomeňte kouknout na web, kde je tuna novinek z herního světa. A to bude asi všechno teda. Přesně. Takže u dalšího dílu se s vámi loučíme a my jdeme hrát. Takže čau. Ahoj. Pa.